Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak na vašem iPhoneu v internetovém prohlížeči Safari otevřít anonymní okno. Existuje více způsobů, jak toto anonymní okno můžete otevřít. Jeden z prvních způsobů je, že na aplikaci Safari podržíte prstem, následně se vám zobrazí podmenu a zde vyberete položku Nový anonymní panel. Tímto se vám automaticky spustí prohlížeč Safari s otevřeným novým anonymním oknem, takže nyní už můžete vyhledávat. Druhá varianta, jak otevřít anonymní okno v prohlížeči Safari, je, že na našem telefonu spustíme aplikaci Safari, otevře se nám samotný prohlížeč a zde v pravém dolním rohu klikneme na ikonku záložek. Tímto se nám zobrazí všechny otevřené záložky a zde ve spodní části rozklikneme šipku u položky panely. Poté, co jsme na tuto šipku klikli, otevře se nám nové menu a zde vybereme položku anonymní. Nyní se nám zobrazí všechny anonymní záložky, které máme na našem iPhoneu otevřeny. Já zde zatím nemám otevřenou žádnou anonymní záložku. Pokud byste tedy chtěli tuto záložku otevřít, klikneme na tlačítko plus. Jak můžete vidět, opět se nám zobrazilo vyhledávání v anonymním prohlížení, takže nyní už můžete bez problémů vyhledávat. Toto by bylo pro video vše. Společně jsme si ukázali dva způsoby, jak otevřít anonymní okno v prohlížeči Safari, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.